Se školou na golf chodí i školáci v České Lípě. Stejnojmenný projekt spustila Česká golfová federace na jaře roku 2014 jako prostředek osvěty a propagace golfu mimo golfové prostředí. Cílem projektu není vychovat špičkové hráče, ale zábavnou a hravou formou oslovit co největší počet dětí, aby získali povědomí o tomto sportu. Je to projekt, který dává hodně i mně takovou zpětnou vazbu, že člověk to vede nějakým způsobem snad i dobře a že ty děti sem chodí rády a že je pravda, že prostě tím, že to je takové v poklidu, všechno prostě v takové pohodě, tak i ty děti mnohem líp vnímají a fakt se mi to líbí, ty výsledky jsou fajn, na těch dětech jsou znát prostě každou hodinu. Golf byl pro příští rok poprvé zařazen mezi olympijské sporty a je tedy na snadě konečně definitivně vyvrátit všechny mýty a dohady, které o tomto sportu panují. Například hned první z nich, zda se jedná skutečně o plnohodnotný sport. Když jsem ještě hrával basketbal, tak jsem ten dojem měl taky, že golf vlastně není ani moc sport, že to je to moc statický a že by to mohla být nuda, ale rychle jsem se přesvědčil, že to tak není. I samozřejmě není to běhání, ale je to koordinaci, ošvihu, házení, dá se to přirovnat k různým atletickým disciplínám, učí to člověka trpělivosti a tak dále. Myslím si, že vůbec není pochyb, že je to sport a konec konců účast na olympiádě golfu 2016 to jenom potvrzuje. Výuka golfu probíhá ve třech etapách. Žáci se nejprve hravou formou seznamují se základními technikami golfu, s vybavením a pomůckami. Tato první etapa může probíhat na běžných hřištích a v tělocvičnách. Později se již za užší spolupráce škol a golfových klubů přechází ze startovního k běžnému golfovému vybavení a výuka se plynule přesouvá na golfová hřiště a jejich tréninkové plochy, kde také probíhá celá poslední zdokonalovací etapa i následné soutěže a turnaje. O tom, že výuka golfu i české děti velice baví, není pochyb. Mně se líbí hodně, protože jsou tady hodní učitelé a mě to baví, protože nám pomáhají. Ten golf je o tom, abyste se soustředili a trefili jste se do jamky. Mně se líbí, jak na nic nespěcháme a jak se snažíme to dělat co nejlíp. Chci být golfistou a aby jsme se to naučili všichni. Mně se líbí, protože tady jsou hodní učitelé, našla jsem si i nový kamarády a je to dobrý sport. Česká golfová federace má po vzoru mnoha jiných sportů cíl, aby se golf stal povinnou součástí osnov tělesné výchovy na českých školách a aby se o golfu šířilo povědomí, že to je sport vhodný pro všechny věkové skupiny obyvatel, nikoliv jen kratochvíle boháčů či zdroj pohádkových výher profesionálů.